No zdravíčko všichni, vítejte zpátky u Strašiřína, u asi té nejpožadovanější herní série, co se Strašiřína týče. Hodně jste o ní žádali minulý rok a já jsem se k ní nedostal, a to ze tří takových jednoduchých důvodů. Ten první byl, že jsem si na to neudělal čas, nedokázal jsem si na to udělat místo, protože ten minulý Strašiřín měl takový menší rozsah, že jo, měli jsme polovinu her. Další 10% důvod bylo asi tak, že ta hra nemá titulky, jak jsem zjistil, takže mě to přišlo protivný, ale jestli se na to dokážu teďka udělat čas, tak to zkusím možná odtitulkovat, nic neslibuju. No a třetí důvod, takovej ten nejhlavnější 80% bylo, protože minulý rok tahle série ještě byla taková hodně relevantní, ještě do ní vycházely hry, což myslím, že už teďka není, no a nikdo o ní nedokázal zavřít hubu, jo? A tím nemyslím vás, to není mířený na vás, jo? Ale byla to jedna z těch věcí na internetu, kde se o tom mluvilo na každém kroku. Kam člověk klikl, tak tam samý Five Nights at Freddy's, Five Nights at Freddy's, jo? A i když člověk tu hru nehrál, tak o ní pořád někde slyšel a já nejsem člověk, co by se tímhle nechal ovlivnit, ale to bylo na mě moc ten minulý rok. Ale nikdy jsem ji nehrál, takže jsem zvědavej se podívat na to, o co se tady jedná. I will be your personal guide to help you get started. Dobře, nemůžu se dočkat. Handyman's robotics and unit repair system, but you can call me Handy Unit. Vím, že tahle hra má právě docela historii, ale četl jsem nějaký interview právě, i když jsem tu hru nikdy nehrál s tím chlapíkem. Ježiši, se Scottem. A vypadá jako fajnový chlapík, no, jenom to, jakou fámu. Ježiši, vypadám jako člověk, co dokáže psát na normální klávesnici na to, že ještě na tomhle. Co víceméně dělá ty hry, protože to má rád, čeho to baví, a to je asi to nejhlavnější, no. No jo, no. S dovolením. Koukám, že hra má i určitý smysl pro humor, co? Tohle je zvláštní. Tohle je strašně zvláštní. Já jsem nikdy tyhle hry nehrál, viděl jsem z nich minimum, jo, takže možná to bude trošku protivný sledovat, jak hraju díl, co ani není první, takže omluvte mě, ale je to na vaši žádost, jo. Ježiš. Já miluju tady ty nevinný herní skřínky v hororech. To je stejný jako dětská záchody. Skvělý! Přesně to, co rád vidím, no, taková ta páska, co bývá na místech činu, když jdu do práce. Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, no pun intended, for another contender in children's entertainment. Unlike most entertainment venues, our robotic entertainers are rented out okay. For private parties during the day. And it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning. You're now in the primary control module. It's actually a crawl space between the two front showrooms. Now, let's get started. Tohle není pracoviště, tohle je ponorka z druhý světový. This is the Ballora Gallery party room and dance studio, encouraging kids to get fit and enjoy pizza. Let's turn on the light. No, jakýkoliv děcko, co tady je, si pizzu neužije. Jakýkoliv děcko, co uvidí takovýhle stvoření, bude mít trauma do konce života. Nalevo, jo? Jo. It looks like Ballora doesn't feel like dancing. To by mě zajímalo, kde tak Ballora může být, no. To administer a controlled shock. Maybe that will put the spring back in her step. Co jsme v Jurském parku? Ježíši Kriste. Let's check the light again. Já ale jsem četl, jak... To vůbec není strašidelné. Ne. Já jsem četl, jak tyhle hry vznikly, že Scott právě předtím dělal nějaký snad křesťanský hry nebo co. A právě taky s takovýmhle designovým stylem. Foxy napravo, už se nemůžu dočkat. Jak právě dělal tak takovýhle hry s podobným stylem. A dočkal se kritiky od nějakého recenzenta, že spíš ty jeho postavy, co měl v nějaký ty hře, vypadá jako právě takovýhle animatroniky, jako takovýhle roboti, a tomu dalo ten nápad, že vytvoří takovouhle hororovou hru založenou právě na tom jeho designu postav. Takže to se mi líbilo, že vzal tu kritiku a dokázal jí obrátit takhle v pozitivní věc, takže Scott je takový jako příjemný chlapík, no, někdy bych s ním zašel na pivo, kdyby nežil na druhé straně země. Looks like Funtime Foxy is taking the day off. Let's motivate Funtime Foxy. Motivujeme ho šokem, co?
Kruci písek. Mám pocit, že Foxy se pořád pláká. Ale nemůžeme ty světla nechat zasnutý, já bych se cítil klidnějc. In front of you is another vent shaft. Crawl through it to reach the circus gallery. Já mluvím, jak tady je ta kamera, jo. Všem nám je jasný, že tady je proto, aby mohli zaznamenat, co se zrůdostně sežere. Bylo jak mezi pracovištěma. Musím fakticky prolizat jako Bruce Willis. Co jsem, Gordon Freeman v prvním Half-Lifeu? Ale to je zajímavý, já jsem měl ponětí, nebo taková jsem měl představu, že tyhle hry, že tady sedíte v kanclu a klikáte na tlačítka, ale my se tady přesouváme a tak, zatím to docela jako moje představy trhá. No skvělý. Nemůžu se dočkat. Já jednou rozsvítím to světlo a něco hnusného bude přilepený na tom skle, to bude můj konec. Opravdě víc mě děsí tady ten maňásek. Hele, ale tak na druhou stranu, jsou to roboti a necítějí bolest, že jo? Že jo? Jsem si jistý, že to, jestli cítějí bolest nebo ne, jim nezabrání v tom, aby mě sežrali úplně stejně. Oslavujte, no. Hele, já vím, že se říká do třetice všeho dobrýho, jo, ale... Nejsem si tak úplně jistý, že to platí v tomhle případě. Great job, circus baby. We knew we could count on you. Bože. That includes your duties for your first night on the job. We don't want you to leave overwhelmed. Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow. Proč ty blbý ventilačky? Okay, jsem si jistý, že na jejich konci nikdy nic nebude, že ne? Bože. Co jsem? Miles Upshur v prvním Outlastu? Bože. To by tohle se mě nelíbí, radši bych teda rozdával elektrický šok nějakým zrůdám, jo. To je muzika. Normálně prstama se mě chce louskat. Všichni kompletní, užijíš si celý čas doma. Ale hraje strašně zvláštní. Ale hraje strašně zvláštní, jo. Já se nejsem úplně jistý, co jsem měl čekat, ale jsem si dost jistý, že jsem nečekal tohle. Vězení popcornu jsem mistr. I když to vypadá spíš jako malý šampiony. He sleeps on the ceiling fan. Upright or upside down. What does it matter? Jako je úžasný. Dost mě zatím fascinuje, no, kolik úsilí do toho muselo jít, že jako animovaná show takhle na televizi. Will Vlad and his distressed mistress find common ground? To mě připomíná, víte, co mě to připomíná? Tohle mě připomíná Maxe Payna. Jedničku a dvojku, kde taky jste se mohli jednou za čas zastavit a sledovat nějaký ty telenovely. A že jo, jak to bylo, Lords and Ladies. A myslím, že dokonce víc jich tam bylo těch telenovel. Ježiš, na mě mluví nějaký malý děti. Co jsem? Oswald Mandus, druhý amníže. Welcome back for another night of intellectual stimulation. Už jsem se nemohl dočkat tyhle intelektuální stimulace. We're committed to creating a unique and fulfilling work experience. Ale tahle naplňující pracovní zkušenost bude plná animatroniku, co mě chtějí si hrát nebo ne? Je to totiž, já se nechci moc vyptávat. Ale mně to přijde jako důležitá otázka, víte? I see what you were trying to type and I will auto-correct it for you. Thank you for choosing Angsty Teen. No pardon. Okay. Ši, kdyby tady aspoň fungovalo to blbý světlo. Se mě líbí, jak ani nejsem v robotě a už jsem vystresovaný. A mě, že tady je interkom, no. Skrz něj budu moje bolestný poslední smrtelný výkřiky přenášet někomu, koho můj osud vůbec nezajímá. A už vidím naši slavnou pásku.
Jak to je dlouhý ta jízda tím bejtahem. Jak to je úmyslně znepokojující. Opět, člověku se normálně chce trsat u toho. You know the routine. Get out now or whatever. So, funny story. Zase ve ventilačce? Co jsem, strike, když leze domů po dlouhý šichtě? Not that funny, but it's a story. OK. Klidně můžeš ještě mluvit, mě to aspoň trošku uklidní v téhle ventilačce, příteli. I když, stejně přes ty dialogy kecám, no, to jsem... Hele, pokud jste čekali něco jiného, tak nejste na mém kanále dost dlouho. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever. No, abych se spíš rád jako ujistil, že se nemůžou dostat sem dovnitř, víte? OK. Není přímo na pódiu, ale to stačí, ne, že je někde tam uvnitř. Let's zap her. That should be fun. Ale já mám takový pocit, že čím víc šoku jim budu dávat, tím větší tu touhu budou mít nějakou rozsekat na milion kousků, víte? OK. Šš, nemrkejte vy hnusný malý děcka. To jenom někomu kručí v břiše. To je cajku. To je v pohodě. Když si budu říkat, že to je v pohodě, tak to určitě bude v pohodě. Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime. Díky bohu, aspoň ji necháme na pokoji. Bože. Však, já, jak jsem říkal, já už jenom čekám, až bude něco přiliplý na tom skle. No to není great. There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Nepovídej. Settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium. Hele, taková technická. Možná, kdybychom s tímhle šíleným psychotickým robotkům nedávali šoky. Elektrický šoky do jejich obvodu, tak by to potom nezničilo, že jo, jejich hlasový modulátory, který jsou na jejich elektrický obvody napojený, ale to je jenom taková moje hypotetická úvaha. Oh, bože. Jsem ve ventilačce. Co jsem? Tomík, co hraje Five Nights at Freddy's? Motion trigger. Circus gallery vent. Koukám, že mám nějaký zaprášený brýle. Že takový prachový overlay byl na obrazovce. Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order. No, já jsem jí minulý ani neviděl. A nevím, jestli to je dobře nebo špatně. OK. Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock. Víte co? Nelíbí se mě intonace toho chlapíka, co ke mně mluví, jo, protože zní tak jako, ne nadšeně, ale zní jako takový ty telemarketingy. Kdy taky, co vždycky běží v prim, na primě, ve dvě ráno. A dneska vám prodáme zázračný produkt. A pokud zaplatíte nyní, dostanete dva kusy zdarma. Že tam je taková ta nepřirozená intonace, víte co? Šok, já vím, já jsem se překlik, lidská chyba. Všichni tady jsme lidi na rozdíl od toho sestrojených robotů. Další. There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby. Please stand by while I reboot the system. I will be offline. To je dobře. Mě to nevadí, že jim nemusím dávat šoky. Já je nechci rozhněvat víc, než už jsou. Such as security doors. Bezpečnostní dveře offline. No, Commencing system restart. Do hajzlu s touhle hero. Motion trigger. Entryway vent. Funtime auditorium maintenance vent opened. Ballora gallery maintenance vent opened. Proč mám pocit, že se k nám něco plíží těma ventilačkama, co se právě otevírají? Ale ne. Ale ne. I don't recognize you. You are s dovolením nemluv na mě. However, it's a strange thing to want to do, to come here. No jako, dluhy se nezaplatí sami. Viděla jsi někdy míru nezaměstnanosti? Člověk nemá moc na výběr. Hele, jako já si vážím jakýkoliv radio,
ale věřit nějakému podivnému hlasu, který vzešel z temnoty. Nemyslíte to nejchytřejší? Můžeme to... No. No, to je ono. To je ono. Zavřít úplně, prosím. Tak. Hele, tahle hra je hodně podivná teda. Jako překvapivě podivná, v dobrém smyslu. Tohle není fajn. Bože. Možná ze mě mluví paranoia, ale bych přísal, že jsem viděl v tomhle očku něco se mihnout. Okej. Jak to bylo, nedělej oční kontakt? Ono se to lehce řekne, víte? Podívejte se, jak to je nadizajnovaný, jo, že vždycky místo, kde tou baterkou vidíte, no tady možná. Bože, vždycky místo, kde vidíte nějakou z těch škvír. Bože, nech mě na pokoji, já jsem jenom šmejt, co chtěl vejplatu. Já jsem jenom těžce pracující člověk. No jako, jestli takhle vypadá normální zaměstnání v tomhle... Proč se otáčí kamera? Proč je otevřený? Yeah! I feel good! Já... Jak ono se to otevíralo? Tak já jsem neviděl správně, co se děje. Já jsem totiž myslel, že se mě otáčí kamera doprava. Jo. Protože ono to vypadalo stejně, já jsem si říkal, proč, jako jestli mě blbne myš. Ne, ono se to otevíralo. Jenže to jsem nezaznamenal včas, víte? Okej. Okay. Jo no. Já vím, že o téhle hře se říkalo, že to je jumpscare fest, takže já jsem s tím tak nějak počítal, ale tak mě to dostalo. Proč jediný kryt, který dokáže oddělit tu pekelnou místnost a tohle bezpečný skrýváníčko, musí být prorzlej, musí být děravý jak emmental, jako moje paměť a jako moje budoucnost. Ticho tam! Ale až se to zase začne hejbat, tak já budu vědět, co dělat. OK. Ticho tam, nešeptej. Ne. Prosím, můžem... No tak! Já se snažím! Kdo by čekal, že taková ocelová potvora bude silnější? Tak co, bando, jak se máte? Já docela blbě. Jsem na pracovišti, uvízlej pod stolem a jaký animatronici mě chtějí sežrat. A já vím, že možná to v tomhle světě je typický úterní večer, ale pro mě to není tak úplně zvykem, prosím. Jako zavřít. No tak, pro boha. Já se to snažím táhnout, ale ono to nejde. Mně vždycky proběhne mráz po zádech, když se leknu v takovýhle hře. To první leknutí není to první leknutí je nepříjemný. Ale nejhorší je vždycky potom ten mráz, co člověku po zádech proběhne po tom leknutí, po tom úvodním vyděšení. Ježiši Krista, nech to bejt! Kdyby aspoň to táhnutí doprava něco dělalo, no! Ono asi bude potřeba jenom na tom držet to levý tlačítko, že jo? Já myslím, že moc panikařím. Což ono se říká, že panika v takovéhle situaci, dobře, asi ne přímo v takovéhle situaci, myslím, že na tohle nejsou žádný protokoly, ale že většinou, když člověk se ocitne v nějaký nebezpečný situaci, tak panika je to, co ho zabije, že jo? Ale ono se tohle se řekne, ale ono občas jako zůstat v klidu, ono to je těžší, než se zdá na první pohled, tak kdo by to byl čekal, že jo, já vím, ale je tomu tak. No tak, prosím.
držím, já to držím, já se snažím. Já jsem se na tu zrůdu nedíval, tak prosím. Okej. No, jestli tohle je druhá noc, tak já dávám výpověď. Protože do práce si většinou chodí alespoň 5 dnů v týdnu, alespoň tak 40 hodin se pracuje a jako... Ticho! Comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually. Já ti nevěřím, ale tak trošku víš. He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room. Ale je pravda, že nevěřím ani tomu chlápkovi. If you follow his instructions, you will die. Co navrhuješ? Ballora will not return to her stage anymore. She will catch you. The power will be restored shortly. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement. Jít pomalu. When you hear her music become louder, she is growing near. Listening. Když je hudba hlasitější, tak je blízko, jo. Wait and be still. Thank you for your patience. It seems that the power. Takže v podstatě, co mě řekla, já jde, pane Kařim. Jako bych o tom teďka nemluvil, že to je pro mě problém, že jo? Please return to the primary control module. Já jsem to říkal, já jsem říkal, že hlas tohle chlápka je divnej. Já jako, co jsem, strike vracející se z flámu? Ale já jsem říkal, že ten hlasek toho chlápka je divnej. Že zní jako v nějaký tý inforeklamě. Já radši budu věřit tady jako hlásku tý slečně, jo, tý slečně, ale že bych věřil, a, že bych věřil všemukoliv, to se říct nedá. Tadle, že jo. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance. Ne, já vím, proč se deaktivuješ, proto abys nemusel slyšet bolestivý výkřiky mojí smrti, ty prevíte. A pomalu. To jsme na zemi, to si dělal stranu. Pomalu. Nikam nespěcháme, nic nám nehrozí, že jo? Hezky v klidu, všechno v pohodě, je to normální šichta, normální práci, na konci už vidím nějaký světlo, světlo na konci tunelu, já se k němu dostanu, všechno bude v pohodě, všechno bude v pohodě. Jsem si jistý, že to světlo kolem mě nikoho nepřiláká, že jo? Ta hudební skřínka je jenom výmysl mojí představivosti, že jo? Zní to jako kdyby to přicházelo zleva. Ale oproti hlasu toho chlápka, to je hodně potichu. Takže budu doufat, že Ballora, nebo jak ona se jmenuje, teď to zní hlasitěj, to znamená, že je blíž, že jo? Teď to znělo jako kdyby mě proběhla za zádama. Já jsem v klidu! Co, že nejsem v klidu? Ne, jak vás to napadlo? Já, takovej kliďas. Ne, seriózně, tahle hra je překvapivě stresující, jako fakt. Já už tam vidím něco na konci, nějaký plagát, nebo co to je. Prosím, pusťte mě k těm dveřím. A to, jak je ta hudební skřínka potichu. Člověka taky navnazuje k tomu, aby v reále dělal co nejmíň hluku, aby to slyšel pořádně. Takže člověk se snaží být v tichosti a potom, až na něj vyskočí nějaká zrůda. A zařve nahlas. Tak to bude konec.
Oh, děkuju. No tohle nevypadá o nic líp teda. Že to? Ježíši Kriste! Když si budu připadat jako, že jsem v nebezpečí, tak vezmu nohy na ramena. Je to zvedá nebezpečí, jo. Ticho tam pro boha. Jo, jasně, takže odpovídáme maskotům, no to je skvělý. Tak mám restartovat úplně všechno. Co jsem, ta ženská v jurském parku? Bože! Všechno je v pohodě! No jo, ale... Ono to nezůstane, ne? Ono to nezůstane, no! Bože! Můžu to nějak dostat na to... Ježíši, nedívej se na mě, ty zrůdo. Můžu to nějak dostat na tu zelenou míru nebezpečí? Kde jsem já? Tady? Tak co je nejdál ode mě? Jak poznám, co je nejdál? Ne. Počkejte, kde jsem já? Protože tady těch bílých teček je několik, víte? Všechno je v pohodě. Nic není v pohodě. Začněme vejtahama. Bože! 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 OK. Ticho tam. Já pořádně nevím, co dělám, ale nelíbí se mě to. Jasně, to jsou vejtahy. Já jenom nechápu, proč někdy... Jo, takhle! Jasně, jasně, ono to riziko naskočí pokaždý, když jsem v tom monitoru, protože nevidím, co je kolem mě, že jo? Ticho. Cirkus, jedeme. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 a 100 a všechno je v pohodě. OK. To bylo dva z kolika? Z 10? Cajku, úplná brkačka. A raz, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, teď to ani to nebude! OK. Já se přiznám, že jsem úplně nepochopil ten princip, jo? Že ještě tomu budu muset dát pokus nebo dva, ale tak doufal jsem, že třeba... Proč? Já jsem třeba doufal, že se hra usmíří, víte? Že se hra slituje nad nemohým Tomíkem. Ono ne! Ona hra mě dala na frak. Skote, já tě nenávidím, hraju tvoji první hru, už nechci hrát nikdy žádnou jinou. Já polezu. Dokud neuslyším skřínku. Už slyším skřínku? To netrvalo dlouho. Když něco skočí a vyděsí, no tak co? Hol to nebude poprvé. Nejhorším dostanu infarkt a vy tohle video ani neuvidíte, protože ho nebude mít kdo zveřejnit. Kdyby to nebylo tak daleko? Jak velký musí být výběhy na nějaký blbý animovaný loutky? OK, to je už moc nahlas na mě. Jak se to pohybuje ze strany na stranu, to je to nejhorší. Ticho! Ticho, ty potvoro! Zdá se mi to nebo něco právě prošlo přede mnou? Sakra! Kolik mě můžou platit na hodinu? No jestli to je minimální mzda, tak za tohle nestojí, jo. Ten život pod prostem je lepší. Bože. A jelikož to je práce hlídače, tak hádám, že víc jak minimální mzda to nebude.
Doufám, že mě aspoň platí zdravotní pojištění. I když je to Amerika, tam ani nevědí, co to zdravotní pojištění je, takže... Haha, společenská kritika! Jenom na kanále Tomas 2886! Já jdu. Ticho, ticho, ticho! Ticho tam! Já jdu. Vlastně na záda ty zrůdo! My si tam trsát k té tvojí blbý hudbě z tvojí blbý skřínky. V tvým blbým výběhu. Tyhle blbý budově. Mezi tím, co já tady jako blbec dělám tuhle blbou šichtu. Místo toho, abych tuhle blbou práci prostě nechal ledem. OK. Všechno je v pohodě. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Všechno v pohodě. OK, všechno v pohodě. Já vždycky reflexně uhnu už obličejem od monitoru, když dávám dolů ten tablet. Všechno v pohodě. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 70, 80, 90, stop! Všechno v pohodě, OK. Jo, on se ještě hejbe, toho jsem se ani nevšim. No to je paráda. A 10, a 20, a 30, a 40, a 50, a 60, a 70, a 80, a 90, a nic tam nebude! A kde seš? Příteli? Všechno je v pohodě, jen běž zpátky. Příteli? Nechceš jako trošku voraz? Narušuješ moji osobní zónu, víš? Jako voraz, říkám. To je ono, tak se mě to líbí. Jen zůstaň na tom blbým pódiu. A 10, 20, 30, 40, 50, tolik má rád Wolf, 60, 70, 80, 90 a vzadu! Já tu hru nenávidím. Oh. Jako na to, že to fakticky je jenom pitomej jumpscare fest, jo, tak jako, jako pivě účinej. To se jako musí nechat týhle série. Jenom by mě to nemuselo házet úplně zpátky. Tak jo, ušetřil jsem vás té cesty, protože myslím, že nikdo to nepotřebujeme vidět po třetí. A jdeme na to. Ale myslím, že už to začínám chápat. Že on teda, ten zmetek, ten medvídek půl musí být daleko, že jo? Že musí být vzadu, nesmí být vepředějc. Tohle znamená, že takhle to je dobrý, že jo? Že lepší už to nebude víceméně. Tak jo. 20, 40, 60, 80. To? Tak jo. Kde seš? Nalevo. Seš na můj vkus trošku moc blízko, příteli. Dej si trošku zpátečku. Co kdyby se rozářili jiskry a já se podíval, jako kde je? Jo. Tak se mě to líbí, jo? No, nelíbí samozřejmě, ale... beru to... jako nejlepší možný případ. A 10, a 20, a 30, a 40... Vždycky je ten ale level úplně nahoře! OK. To by byla druhá. Kolik jich je? 10? Kdyby se nehejbal zleva doprava. Jo, tohle je definitivně moc blízko, jo? Hezky zales. Tak. Takhle by to mělo být v pohodě, že jo? Máme zelenou, takže pojďme na to. A 10, a 20, a 30, 40, 50, 60, 70. No, sakra, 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 jsem to zvoral. Tomíku! Teďka není čas na to, aby si zvoral takovouhle prkotinu.
Doslova všechno, co se po tobě chtělo, bylo, aby si držel tlačítko a ty si nedokázal ani to. Chtěl by to jako zelenou, víte? Protože začínat na ty oranžový mě přijde poněkud riskantní. A možná to jenom moc hrotím, ale ono se to lehce řekne. On má jako tu ruku nastraženou, víte? Já nevím, jestli tomu úplně věřím, týhle situaci. Hezky jako kša, kša, pryč jako. To je ono. A 10 a 20 a 30 a 40 a 80 a 80. To! Bože! Kdyby v sázce toho nebylo tolik, kdybych to potom nemusel celý restartovat, jo, tak to by byla úplně jiná liga. Ale jak to je potřeba dělat celý od znova, jo, tak hů, člověče. Zelenou, prosím. Byla by tam jedna zelená pro nebojí o Tomíka. No tak. Ticho tam. Ty všechny v... To je ono, všechny v cajku. A 10 a 20. Jdeme. Bože. Ty zrůdal seš nějakou blízko, nezdá se ti? Dodržuj můj osobní prostor, narušuješ můj intimní prostor. Hezky si, hezky odstřel. Kolik jich zbývalo, tak ještě 4 minimálně? To je docela dost, nezdá se vám? Ticho. Nejsem na tebe zvědavej. Jsi jako ti vyvolení v tom exkomu. Akorát, že ty jsi podstatně větší riziko. Tak, všechno je dobrý. A my jedeme. 10 a 20. Podívejte, už je čtvrtina za náma, polovina. 3/4. Já jsem to nestihnul, že jo? Já jsem to omylem nechal, když to bylo tak na 90, že jo? Bože, to je to nepanikaření, to je to, co mě nejde, no. Já nejsem dobrý na takovýhle věci. Kdyby to stačilo zmáčknout to tlačítko jenom čekat, ale to, jak to člověk musí držet. Jako moč, když jedete dlouhou autobusovou cestou a nemůže vám řidič zastavit. No tak, kde to je? Kde je ten počítač? Ono to zůstalo! Ono to jelo asi od 30. OK. To je pokaždý takový stres! Hele! Já jsem to viděl, já nesouhlasím, že Danger je zelený. No sorry, ale tohle definitivně není zelený Danger level. Kdyby se na mě aspoň nedíval, jo, kdyby svěsil tu hlavu, jakože je v hibernaci. A ne, tady takhle zíral zlověsně na mě. No tak, zbývají tři, to dáme, ne? Ono to dokonce vypadá, že možná některý z nich jedou i rychlejc. OK. A čím víc jich mám, tím víc vystresovaný jsem, protože si uvědomuji, že v sázce právě je toho mnohem víc a víc, že jo? To musíme stát přímo tady, to si nemůžeme aspoň dřepnout někam do rohu. Já nevím, jestli to je jenom tím, jak se mění to nasvěcování, ale ono to dává, asi jo, ale ono to vydává takovou iluzi, že se hejbe, i když právě se takhle nic neděje. Ale to bude jenom tím, jak to nasvícení jde po každý z jinýho úhlu jde nasvícení. Já tuhle práci miluju. Poslední. No tak, jsme na blbý cílový rovince. Ticho tam! Všechno je dobrý, že jo? Já si myslím, no, všechno je úplně růžový. A jedeme, to dáme, no tak, už jsme v polovině. 3/4. Great job.
OK. Jak zpátky? No to si děláte srandu. Ale no tak. Co jsem komu udělal? No tak jo no. Jako ono to dává smysl. Já jsem jenom čekal, že toho budu šetřen, víte? Pšt. Ticho, jo? Já vím, že zatím žádná skřínka nehrála, ale tak opatrnost. Jak říkám, nepanikařit. Hezky v klidu. Přeci se nic nemůže zlýho... stát, když půjdeme pomalu, že ne? Já mám takový nutkání zavřít oči a prostě se na tu obrazovku nedívat, když je potřeba jenom držet to jedno tlačítko a nemusím se rozhlížet. Ale já to neudělám, já budu chlap. Jsem chlap! Tahle zpropadená hra mě může vlízt na záda klidně. Bože! Já už vidím ten východ, no, jenže... to je tak daleko. Tak blízko, přece jenom tak daleko. Východ tam. Hádám, že tohle jsou naše signály místo té skřínky, že jo? Tak blízko. Ale jak říkám, tak daleko, protože... se přibližujeme tak pomalinku, ježiš, já jsem se lek. O, díky bohu. ani nevíte, jak rád vidím tuhle obrazovku. Ty všechen popcorn, který mě tenhle svět může nabídnout. Já myslím, že jsem se zasloužil. Tohle ale fakticky jako Max Payne, no. Tohle mě fascinuje, když hry dávají takovýhle, řekněme, kulturní vsuvky, které jsou absolutně nepodstatné a nepotřební, ale jenom tu hru obohacují, jako kouření na dobrým stejku. Lots of kids get hyper and run around and stuff. They had to knock him out of the air with a broom. A mají jako solidní dabéry. They're going to dock your paychecks. Samozřejmě, asi to nejsou žádný hvězdy, ale jako mají solidní dabéry. You work the graveyard shift at the Fry Me Taco. Don't lie to me. Oh, the humanity. When will the heartbreak end? When will these two ships passing in the night reach? No, to je fakticky jako telenovela v Maxi Payneovi, no, to je všechno, na co dokážu myslet, protože mě zajímalo, jestli se Scott nechal tímhle inspirovat. OK. Daddy just once let me go play with her. She's so pretty. Ticho, já nejsem Oswald Mandus. Did you make her just for me? Tohle není druhá Amnýža. No skvělý. Náš oblíbený vejtah, co? Another pivotal night of your thriving new career, where you get to really ask yourself, what am I doing with my life? Jo, to se ptám už teďka, co dělám se svým životem? Will I ever see my family again? We understand the stresses of a new job, and we're here for you. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride 70-ky, 80-ky, as possible. We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices. Using the keypad below, no jo, jenže... the first few letters of the musical selection you would prefer. To byste museli nejdřív opravit tenhle přístroj, víte? Na tomhle Wolf hraje CS-ku mimochodem. It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. Thank you for selecting casual bongos. Pardon? On není tak špatný, ale čovliče. Je to lepší než ty předchozí dvě noci. Due to your lackluster performance yesterday, jak špatný výkon. By a substantial amount. Jak snížený plat. To je fakt jako realita tohle, to je jako simulátor reality, když jako odečteme ty vražedný animatroniky, no ale tak jako... troška představivosti nemůže uškodit, že jo?
Tuhle hru nenávidím. V tom nejlepším smyslu slova. Jdeme. Prosím. Kéž by se mě Bůh vzal. Your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, Funtime Freddy, allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy. Ale mě nezajímá vaše logistika, mě zajímá, jak přežít tuhle noc. Inside a Funtime auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Ballora first and make sure she's on the stage. Já vím, že jsi to říkal, chlapíku, ale já myslím, že nejsem autorizovaný na nějaký opravy a údržby. Skvělý. Jsem rád, že už konečně jako pořádně se můžu znova podívat na to, čím jsem se včera plazil. Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage. Great. It looks like everything is as it should be in Funtime auditorium. Zdá se mi to, nebo Foxy se flákal. Please refrain from entering unauthorized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium. Neříkej mě, co mám dělat, jo? Nemůžeme se aspoň odpustit. Tyhle ventilačkový přechody, no tak. Aspoň trošku jako, aspoň nějakou pomocnou ruku by mě tahle hra mohla dát. Nešel jsem špatně, že ne? Proč mám pocit, že jsem šel špatně? Protože já vím, že on říkal kam jít, jenže já jsem během toho zase kecal, víte? Já jsem měl za to, že se odevřela jenom ta jedna přede mnou. Jo. Už asi vím, která by je. Nějaká tma, nezdá se vám? Ale ne. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings, and to ensure you don't bump into anything. However, co je tohle za proceduru? Co je tohle za protokoly? Proč mám pocit, že tahle oprava, údržba, neprochází a nepodstupuje úplně podle toho protokolu? OK. Jdeme kupředu, jo? OK, dámy a pánové. Když tak koukám na hodinky, tak já mám důležitý meeting, na který musím jít, víte? Jmenuje se Už v životě nechci pracovat. Děkuji vám za sledování Five Nights at Freddy's. Zajímavá hra, jedna z těch, který Už v životě nechci vidět. Musím říct, že docela jsem ji podcenil. Nečekal jsem, že to bude tak napínavý, jak to bylo. Zajímavý kousek rozhodně. Tohle byl jsem dokonce ten nejnovější díl, že jo? Sister Location, nebo jak se to jmenuje. Zajímavý díl. Každopádně, s Bohem všichni. Tohle nemám dál zapotřebí. Doufám, že jste si užili tuhle další epizodku, kvůli tomu, že to byla vysoce požadovaná hra minulý rok, takže minulý rok jsem vás s tím zklamal, ale kdo si počká, ten se dočká. Ještě jednou díky za pozornost, já jdu naštívit svýho doktora, protože myslím, že to potřebuju. Ahoj.